vás vítám u dalšího videa a dneska by to měl být unboxing s tím, že teda jednu knížku už jsem rozbalila, ale řekla jsem si, že vám ji stejně ukážu, protože to se mi tak jednou stalo to, že jsem prostě byla trošku v nervech, neměla jsem úplně dobrou náladu a chtěla jsem si ji zlepšit, tak jsem se rozhodla, že teda poruším to, že balíčky rozbaluju až na video a prostě si udělám radost a rozbalím si balíček dřív. Ale i přesto jsem si řekla, že vám to aspoň ukážu, takže vám dneska ukážu teda unboxing jednoho balíčku a zároveň vám chci ukázat ještě knížku, kterou teda jsem původně měla mít taky v unboxingu. Začneme teda knížkou, kterou jsem měla mít v unboxingu a je to recenzní výtisk od knihcentra, který moc děkuju, ale bohužel jsem to nevydržela, tak aspoň teď. Každopádně je to knížka Ráda tě poznávám. Já se omlouvám, jestli se to bude trochu lesknout, ale snad moc ne. Ráda tě poznávám by měla být milá a vtipná oddychovka. Já teda v to hodně doufám, protože já bych chtěla, aby byla vážně oddychová, aby byla taková jednoduchá, protože teď v poslední době mám pocit, že čtu fakt nějaký náročný knížky a chtělo by to něco fakt jako u čeho se prostě jenom natáhnu nohy a budu odpočívat. Ráda tě poznávám by teda měla být o hlavní hrdince Evy, která se přestěhovala do Londýna, aby se stala scenáristkou, jenomže agentura, ve který ona pracuje nebo která ji zaměstnává, tak padá do bankrotu a proto požádají Evy, aby se pokusila převíst jednoho zákazníka k ním a pokusila se umluvit jednomu spisovateli, který nemá ani čárku a už by měl dávno mít svůj román napsaný a přemluvit ho, aby prostě to dopsal co nejrychleji, jenomže ono to má všechno háček, protože právě on ještě ani nezačal a ona se snaží mu jako nějak pomoci překonat jeho tvůrčí krizi. Příběh by měl být jednoduchý, prostě romantický. Ona se začne seznamovat s náhodnými muži bez internetu. A to je právě něco, co v dnešní době si myslím, že je hodně náročný, protože všichni se nějak seznamují přes Instagram, hodně hlavně přes Instagram nebo přes Facebook a jen tak jít prostě někam a čekat, jestli vás zasáhne láska, je v dnešní době fakt jako skoro nemožný a hlavní hrdinka se právě o to pokusí, protože chce dokázat, že ještě v téhle době se dá najít láska i bez internetu, protože ona asi žije dlouho sama a chtěla by právě najít lásku tímhle způsobem a asi o tom pak napsat i nějaký článek, jenomže jak to myslím, že asi tak bude, tak ona se určitě zamiluje do toho člověka, který mu má pomáhat, aby právě napsal po dlouhý době svůj román, aby ho konečně dopsal. Já jsem na tohle fakt hodně zvědavá, očekávám od toho fakt oddychovku, jinak se omlouvám, kdybyste slyšeli tady chrápat někoho, protože já mám tady za sebou Aiminku, snad se mi tahle knížka bude líbit a jestli jste ji četli nebo jestli jste ji zaregistrovali, tak mi dejte určitě vědět. No a dostáváme se teda ke druhé knížce, kterou jsem si koupila. Nebojte, nemám jenom recenzní výtisky, ale koupila jsem si knížku v Luxoru. Teď mě může knihy Dobrovský ukamenovat, ale to nevadí. Já odebírám jejich katalog a oni mě zase ho poslali, takže jsem si musela něco vybrat. Přemýšlím teda, že u nich asi skončím, protože spolupráce, kdy prostě si musíte jednou za 3 měsíce něco koupit v jejich katalogu, mě opravdu nebaví. Chci si vybírat knížky, kdy budu chtít a kdy i třeba na to budu mít sama náladu nebo finance. Ale nakonec jsem si teda jenom přece vybrala. A teď bych vám teda ráda ukázala, pokud se do balíčku dostanu, co jsem si vybrala. Je to teda jedna knížka. Já budu možná trošku cupovat, protože fakt asi jako jen tak nepůjde. No vidíte, člověk cvičí a stejně nemá sílu. No, tak to už nepostaru. Thank you.
Ona je větší, než jsem si myslela. Ty jo, tak takovýhle formát jsem teda nečekala, se přiznám. Já jsem čekala, že to bude nudlička a ona to nudlička není. Takže jsem zvědavá, jakým stylem se mi to teda bude číst, protože já tenhle velký formát úplně nemusím. Tady mám fakturaci. Tady potom mám ještě od knižního klubu nějaký katalog. Je třeba tip na knížku, kterou mám v knihovničce, ještě jsem ji nepřečetla. Všichni naši ex. A další knížky určitě znáte, co jejich stránky nabízejí. A už mám tady teda tu knížku, který jsem fakt nečekala, že bude mít takovýhle formát. A je to Tanec se sluncem. Je to teda zvláštní v tom, že jsem čekala, že to bude fakt jakoby poloviční. Já mám ráda knížky, které jsou právě takovýhle, jakože jsou lehký do ruky a tyhle formáty se mi hůř čtou, takže jsem na to zvědavá, jak se mi tohle bude číst, protože tohle je právě větší řádkování a mně se to hodněkrát čte daleko hůř. Ale uvidím teda, jak se mi to bude číst. Tahle autorka, Kay Brettová, napsala už Přejmi domov. Já jsem si teda načítala anotaci u její předchozí knížky, která by měla být hodně silná. Mělo by to být o pejskovi, který je bezdomová se svojí paníčkou a snaží se najít lepší život. Takže jsem právě přemýšlela nad tím, že si ji možná pak, jestli se mi bude tahle knížka líbit, taky přečtu. A můj pejsek se přemístil a vy ji pořád nevidíte, tak já tady udělám jenom takový malý svoč. No, a Tanec se sluncem je teda o tom, že je tu hlavní hrdinka Sedí, což je matka, která má dceru Lauren, která je teď na stáži, na letní stáži někde v Národním parku a ona právě se snaží překonat i svoje manželství, protože nemá moc šťastný manželství a je vlastně prakticky před rozvodem a ona se snaží na všechno zapomenout, proto se rozhodne, že svoji dceru pojede navštívit, že stráví třeba pár dní i takhle s ní, jenomže při jedné výpravě oni se ztratí. A právě to o tom, jak oni budou přežívat v divočině, to knížka, která je hodně tenká a já jsem na ní zvědavá, se přiznám, protože když jsem si četla anotaci, i když jsem si třeba jako kousek četla, tak jsem si říkala, že tahle knížka bude asi fakt hodně silná a je to zase úplně něco jiného, než já obvykle čtu, protože já jsem o přežití v divočině nebo takhle o nějakém přežití ještě nic nečetla, ale doufám, že se mi bude líbit a že si třeba pak přečtu i její další knížku. Takže mi dejte vidět, jestli jste tuhle knížku zaregistrovali. Já vám tady ještě přečtu jednotlivý příběh, co jde až na dřeň. Zanechává vás v naději. Tanec se sluncem je příběhem matky a dcery, které se musí semknout, aby přežily v přírodě. Příběhem žen, které musí konečně nechat bolestnou minulost jít. Autorka umí věrohodně popsat myšlenky matky, která se stůj co stůj snaží ochránit své dítě. Takže si myslím, že tahle knížka bude hodně silná a já doufám, že v těch několika stránkách, protože to má fakt jenom asi 200, ani ne 250 stránek, takže to bude příběh, který vážně bude stát za to, který bude popisovat dobře ty postavy a který nebude hodně přelomový, protože fakt já takový příběhy moc ráda nemám a jsem ráda, když i v takhle tenkých knížkách je skrytý silný příběh, který dává hlavu a patu. Takže mi dejte, když tak vidět, jestli jste knížku přečetli. No a tohle jsou teda dvě knížky z unboxingu. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a napište mi, jestli jste třeba v poslední době si taky něco takhle objednávali, jestli máte, mě se tady přilepila, mám tady trochu bordel, jestli objednáváte z knižního klubu, jak jste s ním spokojený, protože já bohužel asi budu členství rušit a chtěla bych znát váš názor. Tohle je pro dnešní video úplně všechno, mějte se krásně a ahoj!